Tak ahojte, milí diváci, vítajte pri ďalšej časti Červeného stanu a ja viem, že viacerí ste sa veľmi tešili na Františka, takže vítaj, František. Ahoj. František Klapka, kto by ho ešte nepoznal. Ty vidíš tie komentáre tiež? Počkej. Ale nemusíš ich vidieť. Jo, tady. Ale... Ja len, že či vidíš. Jo, tady to vidím. No, tak František sprevádza ľudí do klidu, do svojho stredu. Ja si tam tiež sprevodil. A ja by som možno začala aj tým, že my sme predtým poznali taký kľud, že buď v kľude, akože že sme sa tak akoby odpájali od emócií, a sme vlastne akoby vytesňovali. Takže ja som si vlastne uvedomila, že byť v pohode, to môj muž roky hovoril, že ja som v pohode, mne nič není, hej. Že ako keby ešte v tom EZO svete sme naučení na to, že akoby ten, čo je furt v kľude alebo v pohode, tak vlastne akoby je to len taká zastierka pre odpojenosť. A teraz vlastne prichádza akoby už tá... ten skutočný kľud, ten stav, ktorý už nie je vlastne tou zastierkou a tým odpojením, ale priam naopak. Je to práve ten stav, kde sme najviac pripojení. Ja to volám aj, že božská Wi-Fi, cez ktorú sa akoby tie veci dejú v tej ľahkosti. A za mňa si ty vlastne ten sprievodca do toho kľudu. Tak ja by som sa najprv ešte spýtala takú otázku, že ako si vlastne ty ten stav pre seba objavil, lebo určite si to tak nemal stále. Počujeme sa? Jo, slyšíme sa. Ja přemýšľam, no to... ako, neviem, teďka mi to ako... Lebo v poslednej relácii sme ešte hovorili o tom, keď si kvantoval a bol si taký veľmi dobrý mák, išlo ti to mega a vlastne si prišiel na to, že vlastne akákoľvek taká tvorba je vlastne z ega a furt to malo nejaký háčik, tak si vlastne chcel, nech to ide z toho dobieho. Vlastne ako vzdal, dobrovoľne ako som vstúpil do toho, že sa tady toho ako vzdám, že vlastne chci, aby fungovalo pouze to jediný a to pravý. Tým pádem se mi to všechno vyplo a začalo se tohle jakoby rozvíjet, tady ten stav. No ale určitě si nebol hneď v klidu, alebo bol? No, jako v podstatě jo, ten zážitek máš, jako to má, jako ty ho taky víš, ten zážitek. Jo, to není prostě, tak jak jsi o tom mluvila. Já jsem ho předtím nemala. Ale jak jsi o tom mluvila na začátku, tak teď ho máš. No teď ho mám, ale... Když jsme spolu mluvili předtím, tak to ani netrvalo nějak moc dlouho se do něho dostat. Protože rozdíl je klid, který hledá ta osoba v té osobě, nějaký prostě sklidnění, a rozdíl je to, když opravdu se navnímáš tím, čím jsi doopravdy a zjistíš, že ne, že to je nějaká Wi-Fi někam, ale že seš vlastně tím... co je na druhé straně té Wi-Fi, že seš tím klidem, tou čistou láskou, jo, pak vlastně není co hledat, nebo kam, jako, jo, když zjistíš, že tím si, kam bys šla. No, a to je presne ten moment toho, akoby ja som to predtým nevedela nájsť, vedela som nájsť iba to na moment, ale pre mňa bolo kľúčové, keď si mi vlastne povedal, že do toho nemám chodiť, pretože tým som. A vtedy sa to akoby, a ešte si ma vlastne sprevodil, si povedal vlastne, nech si navnímam ten stav, keď som vlastne to čisté bytie, ešte vlastne pred tou identitou, pred tým ja, pred tým, ako sa zapnú tie všetky role. A to je ono, to je vlastne o tom jít přímo, ako dovoliť si se vnímať tým, kým si, a najednou cítíš vlastne, cítíš ten prostor, ten klid, a tu čistou lásku a z toho potom nahlížíš vlastně do toho prostoru, kde se pohybovala jako tou pozorností dřív.
To znamená do té reality té jakoby osoby, nebo do toho, do té reality těch osob. Jo? A najednou všechno, co ti jako se děje v životě, tak pokud to nahlížíš z tohohle jakoby svýho stavu, tak na to máš úplně jiný pohled. Najednou se nemusíš jako nechat potácet vlastně tou myslí se v tom máchat, ale můžeš to jenom pozorovat a zjistíš, že prostě si, že přesto, že se něco děje, tak si v klidu a jenom z toho máš to poznání. Mm-hmm. To božské Wi-Fi, to pomenovanie pre mňa znamená to, že ja som predtým nevedela pochopiť, že keď ja sa zmením, že ja vlastne budem v tom bytí a nebudem to riešiť, tak ako to, že sa so mnou vlastne vyladia zrazu tí puberťáci alebo ten muž, že ako to, že vlastne všetko začne ladiť, tak ja si to vlastne predstavujem, že vlastne v tom vedomí, keď sme, tak sme ako keby na tej jednej frekvencii všetci prepojení a vtedy vlastne tým pádom tam vzniká ten súlad. Ono vlastne mne veľmi vtedy pomohlo, keď ste boli u nás v Jelšovci a sme vlastne riešili toho Gorana, že vlastne aké je to náročné a ty si len vlastne mi hovoril, že nech som v tom, ja v tom kľude, nech si vlastne, akože nech som v tom a povedal si, že sa to vlastne vyladí, si povedal, že sa zladíme. A ono vlastne, ak tá myseľ hľadá riešenia, tak ja som furt nevedela tie riešenia, ako náhle si vlastne povedal, že sa to zladí, tak ono sa to vlastne zladilo. Je to tak, protože Goran tím, jak je vlastne, nebo deti všeobecne, tím, jak, nebo vlastně každý z nás, jak sem přijde, tak je přirozeně v tomhle stavu, je tady v tom klidu. Ale vlastně přijdeme do prostředí, kde to málo kdo jako má. Jo? Takže my přijdeme v tom čistým, v tom klidu, v té lásce, ale vidíme kolem sebe, že vlastně to tady není běžný. Že všichni jako ti kolem nás jsou zmanipulovaní tady v tom. A tím, že to vidíme, tak postupně jako vstupujeme do toho, že to je normální. Jo, navíc jsme tam jakoby tlačení, že to takhle pod nějakou, přes nějakou poslušnost a tak dál, jsme vlastně jako zmanipulovaní a jdeme do toho. A málo kdo, prostě málo komu se podaří, že přirozeně, když sem přijde, tak že v tom okolí má někoho, u koho by to viděl. Většinou vlastně v tom okolí jsou ty bytosti, které jsou už hodně v té mysli a vůbec si neuvědomují ten svůj původní jakoby stav. Ano, a odkedy to viem, ako to funguje v tej prirodzenosti, tak vlastne si všímam deti a všímam si, že ako nikdy som nebola úplne že nejaký nátlakový rodič, ktorý by ich veľmi vyrušoval, ale určite som tam mala teda svoje či už strachy, alebo ktoré nejakým spôsobom presakovali, aj keď som teda vždy sa snažila ako to tam nedávať na nich. No a odkedy to viem, tak vlastne pozorujem ich viac ich pozorujem ako predtým a pozerám skôr na to, že kde oni naozaj akoby v tom kľude sú a kde ja som ich vlastne akoby z toho vyťahovala. A všimám si, že teda čím teda od toho najmenšieho, že oni vlastne naozaj jednak v tom kľude sú a jednak si tie veci vedia vyriešiť akoby fakt sami. Takže ty, když seš vlastne v té své přirozené, jako v tom svým přirozeným stavu, v té své síle, tak ty děti to vnímají, že v tobě mají oporu. Nepotřebují vlastně to. Většinou, když seš právě vykolená a seš mimo, tak ti to dávají najevo, jo? Jenomže ta mysl to obalí do toho, že zlobí vlastně. Ano, tak ako sa aj bavíme, že vlastne všetko okolo je naša projekcia alebo vlastne odrazom toho nášho vnútra a presne, že čím viac som sa teda snažila alebo bolo niečo vlastne náročné, tak tým viac sa to, ty si to spomenula asi, keď ste s Pavlom vysielali, že vlastne je to ako tá narušená hladina, ktorú stále vlastne narúšaš.
Takže vlastne som presne pochopila, alebo jasné, čím viac som unavená, ja som napríklad unavená, alebo začnú nervy a vtedy tie deti najviac chcú, najviac, hej, proste najviac tlačia, ešte viac, práve vtedy, keby som si chcela pospať alebo vypnúť, tak oni o to viac idú. A čím viac som s tým akoby bojovala, alebo sa mi to snažila vysvetliť, alebo riešila to, tak aj tak to vždy vybuchlo. Takže vlastne to, čo si ma ty naučil, že ja vlastne si len uvedomím, že som sa nechala z toho kľudu alebo z toho vedomia proste vyťahnuť a že teda tá jediná práca je tých pár krokov naspäť, že aj keď okolo čo je bordel, som unavená a práve vtedy dačo deti a tým, že si vlastne do toho vojdem, tak si počkám, a sa to vlastne potom okolo, ako hovorí, že tá hladina sa vlastne vykľudní, čiže tie deti sa vykľudnia. Dobrý práve i tady z tohohle, pokud do toho jakoby zase nechodit, ale vědět, že seš tím jako pořád a normálně se takhle pohybovat v tom prostoru. Protože najednou uvidíš, že to, že ti přijde, že seš unavená, tak to už je několikátý krok. Ale předtím, pokud v tom zůstaneš stále, tak můžeš vidět, že už tam bylo, že v okamžiku, kdy se ti něco děje, tak zjistíš, že ta mysl už posuzuje ty stavy daleko předtím. To znamená, že ty už tam máš třeba, ona už ti tam podbízí, že zase budou tady celý den děti, bude sedět to a to a tohle tě vlastně vyčerpává, unavuje. Jo, a tohle je dobrý vlastně jako jenom si jako prohlídnout a ono se to promění. Jo? Absolutně s tím souhlasím, že či už je to choroba alebo únava, alebo nějaký vzorec, který už poznáme, že přesně se nám to odohrává, že príklad, idem zo semináru unavená a ja už som vedela tie vzorce, ako to presne prebehne. Prídem unavená, bude bordel, všetci budú chcieť moju pozornosť, o to ja viac budem pod tlakom. Hej. A potom som si to už vlastne rozpoznávala, že aha, že ty už vlastne vieš, ako to bude, ty už si to tam dávaš, tak ako by si to chcela, tak buď som si to vlastne zadala, že vlastne na to božstvo, že nech mi teda ukáže, že ako to môže byť, vlastne v tom vyladení a naozaj to bolo potom úplne iné. A práve presne to, čo hovoríš, je, že vlastne prehliadneme tie naše koncepty vopred a tým pádom ich nemusíme odohrávať. No ale niekedy teda ešte sa mi udeje, že si odohrám. No tak môžeš už vlastne na tú svoji akcie s tým, že tam vstoupíš v té své plné síle a že vlastne to proběhne stejně, aniž bys tam jakoby něco předávala, tím pádem není, co by tě vyčerpávalo. Ano, a je to koncept na koncept a pomaličky to od konceptu vám. Teraz mám takú novinku, hej, že jak vlastně si ma teraz několikrát posunul s Singoranom, vlastne tak, teraz som akoby v stave, že nemám strach, čo o ňo bude, sme v podstate poväčšinou vyladení, keď niečo príde, tak si viem z toho ako keby vystúpiť alebo viem ísť do toho kľudu a sa to vyladí. Ale teraz sa mi zrovna dneska ráno otvorilo, že akoby tá frustrácia z toho, že nevie hovoriť, a že vlastne nehovorí a že akože čím to vlastne ja blokujem, že ešte stále akoby nemôže prehovoriť, lebo už to není ani, že by mi vadilo, že nehovorí, však dobro, on nemusí celý život hovoriť, ani jeho neľutujem, lebo viem, že by si poradil, keby nehovoril, ale je to také ako keby bol zakliatý, vieš, že predsa to... Čo? Když půjdeš teďka do toho klidu a navnímáš si to tam, tak tam je to taky tohle. Když to teď odložíš, teďka to odlož, to, co tě napadá kolem něho a vůbec všechno, co řešíš. Ale mám odložit jako rana? Všechno. Všechno, co jde, odlož.
I tady je problém, tady z toho stavu nějaký? No jasné, že není, však tam je to akoby jedno. No, tam super. Je akoby plnosť toho, nech je to vlastne akokoľvek. Potřebuješ tady v tom stavu vidieť, jak to bude? Tak jasné, že nie. Takže vlastne, že keď mi to príde, tak vlastne sa dám vtiahnuť do tej mysli. Takže je to vlastne nabídka, jo, zase. To by ti nic takového neřeší. Pokud ti přijde něco takovéhohle, tak většinou jako vlastně ta mysl to zkouší, jo. Protože ta tam má naučený vlastně ty představy. A jde o to, jestli prostě to zahlídneš, že ti to vlastně ani není příjemný a že to ani řešit nechceš a zůstaneš dál v tom klidu, anebo jestli se necháš vlastně vtáhnout jakoby do té úrovně té mysli, že to chceš nějakým způsobem řešit. Pokud to nechceš řešit, tak to bytí se o to postará. A zároveň tady z toho stavu můžeš ty situace, které se ti dějí, jako tohle byla třeba představa, ale ty situace, které se ti dějí hned, tak z toho můžeš vnímat, že tady je nehodnotíš. Že vlastně přichází situace, ale není pro to bytí špatná nebo dobrá nebo jako pěkná. Jo? Je to prostě něco, co přichází a jenom vlastně se to děje jakoby samo. Jo? To znamená, že najednou vidíš, že situace, které bys dřív hodnotila, že byly špatný, tak byly naprosto geniální, protože díky ním tě to tlačilo do tady této úrovně, jo, prostě z toho. Jo, kdyby se ti to nedělo, tak vlastně nemáš tady to rozlišení a neměla bys jak vlastně se v tom jako zorientovat. Jo, takže ty situace, které se ti děly předtím, byly naprosto z lásky. Rozlišení je pekné, jako rozlišení fotoaparátu, ale je to přesně tak. Když ta situace přijde a ty vlastně ji neohodnotíš, jako když si představíš jakoukoliv situaci a neohodnotíš, jestli je dobrá nebo špatná, vlastně nedokážeš ji jako takhle jakoby potom uchopit tou myslí a někam ji zařadit. Takhle to vlastně funguje. Jo? To bytí to tam vůbec nemá. Áno, a je to neuveriteľné, ako proste sa roky odačo snažíš a nejde to a zrazu, keď to akoby vložíš do toho bytia alebo keď na to nahliadaš z toho bytia, tak iba pozeráš, že je to ešte nad všetky očakávania, ako sa to vyľaďuje. Je tam úplná, akoby, ja by som to povedala z môjho pohľadu, že je tam vlastne naplnený ten až potenciál vlastne toho, či už vzťahu alebo tej situácie, že sa to vlastne deje v tej plnosti, že to človeka až prekvapí. Pozdravuje nás Pavel. Čau, Pavel. Aj Pavle. Taký zdravíme Pavla. Ako bolo včera na Zoome? Hezky. Fajn, uteklo to hezky. Ako bolo to fajn, lidi akorát. Budeš robiť Zoomy? Když mi to ako přijde, tak tam dám další. Když nevím, prostě. Ja to až takhle akoby nevím. Když tady ten taký, to se tak nějak jako skládalo. A souhrou nějakých těch jsem to prostě časem nějak dokázal všechno nastavit a pohle mi s tím kamarád. Se to včera vlastně zrealizovalo, bylo to fajn. No, mě těch pár rozhovorů naživo a několik telefonátů s tebou velmi pomohlo. Takže já si myslím, že to bude pro lidi úžasné, keď si to budu moct takto s tebou napřímo vlastně prejsť. Ono, akoby ten
to, že ty vieš naozaj vlastne sprostredkovať to, ten pocit toho vedomia, toho stavu. A vidíš, keď si tu bol v lete, tak už akoby som sa tam dostala, ale sa mi to vlastne ešte som na to asi nebola úplne pripravená, lebo mi to vlastne nevydržalo úplne, hej, že som to ochutnala a potom to odoznelo. A teraz naposledy už to bolo také, že už to mám, už som akoby si toho vedomá, že je to vlastne iné. Monika Kasalková, Zoom bol skvelý, potvrdzujem. Ešte kým prejdeme na otázky, tak ja by som sa ešte to rada rozvinula s tebou, ale potrebujem si ako keby, lebo je ťažké sa potom už pýtať, keď už si zase v tom stave, že tam vlastne nie sú už tie otázky. No to, čo je pre mňa vlastne oslobodzujúce a o čo moja duša celý život snívala, bolo vystúpiť z nejakého ako posudzovania, súťaží, hodnotenia, hej, že to mi vlastne akoby v tejto realite veľmi vadilo vždy. Takže som sa nadchla tým, že aha, že vlastne v tom vedomí už to nie je ani hodnotenie druhých, ani hodnotenie seba. A v podstate ten kľúčový moment bol, keď vlastne som bola v tej nemocnici s tým Jergušom a už vlastne som ti písala, že som došla do takého stavu, že ja síce viem vyjsť z tej viny a z tých pocitov a hneď viem si z toho vystúpiť a tá situácia sa okamžite vyladí. Ale že ja už vlastne akoby nechcem ani zažívať tie pocity. Nechcem mať pocit, že potrebujem sa zdokonalovať, že robím chyby, že sa musím snažiť, že stále akože treba niekam ísť. A potom zrazu vlastne to prišlo a ten pocit bol vlastne, to sa ani nedá popísať, aký to bol pre mňa šok nájsť tú slobodu a ten stav toho bytia. Z tej unavenej no vlastne, mysle. No? Je to vlastne jenom, že se vrátíš zpátky k sobě. Nic jiného. Jo? Když si uvědomí, že nemusíš vlastně nic řešit v rámci jakoby té osoby nebo toho naučeného, jo, protože to je všechno naučené. Jo, jak to, co jakoby si vytvoříš, tak to, že to začneš jakoby řešit nebo čistit, nebo já nevím, co s tím dělat, tak je to nástavba ještě na to, jako nahoru, jo, vlastně jenom nic víc, jo, jenom tomu dáváš další pozornost a ta pozornost je energií, kterou se to potom jakoby děje, jo. A v okamžiku, kdy tu pozornost nedáš nikam, necháš si ji prostě sobě, tak ti zůstává vlastně tomu bytí. Je to až tak fascinujúce, je to ako keby objaviť nejaký nový svet, nové prostě. Je to neuveriteľné, je to prostě ako žiť jeden život a narodiť sa do druhého pre mňa. Pre mňa je to niečo absolútne iné. Neviem ani popísať, aký je rozdiel vo vzťahoch s mojim mužom, s mojimi deťmi. A celkový vlastne ten pohľad na svet. Hej, že a ešte tým, že som vlastne terapeut a toľko príbehov a už vlastne aj vidím, lebo vlastne po tom, čo sme boli spolu a potom, čo som vlastne tento stav našla, tak som mala svoj terapeutický seminár a bolo tam veľmi veľa ľudí, už na tej hrane tiež tej únavy z toho už prestať sa hodnotiť a prestať sa zdokonalovať, už boli vlastne pripravení a tým pádom si to vzali. Čiže vlastne zažívam to aj cez tých druhých a je to proste obrovské, keď konečne človek vlastne už nemusí proste. Jednoduchý, no mi to príde. No, tebe, hej, už teraz. Teraz už aj mne. No, a ty ešte ďalšia vec, vlastne, s ktorou si ty prišiel, ktorú ešte veľa ľuďom hlava nebere, alebo teda, hej, že vlastne nenaskakovať na koncepty. To vlastne bol taký predchodca toho, keď už si vlastne v tom vedomí, keď už vieš, že ty si to vedomie, kde už vlastne tie koncepty akoby ani nie sú, hej, že iba tá myseľ ti hnúka.
Ale predtým teda vedieť, že vlastne všetko je koncept a že ho nemusíš prijať. A napríklad to si si ako objavil ty? Tak protože to je, to pak vidíš z toho, to vlastně si uvědomuješ, když seš v tom bytí, jako v tom klidu. Tak vidíš, že vlastně všechno, že nejenom všechno, s čím se stotožníš, čím se označíš, tak s tím přijímáš vlastně ten jakoby program. Jo. A je to tady úplně běžný a funguje, to je to tady zavedený, že to je, není úplně jednoduchý si toho všimnout, jo. Myslím si, když je nějaká třeba akce, kam jako máš třeba nějakou oslavu, jdeš na nějakou rodinnou oslavu nebo někam, tak když tam přijdeš, tak ta tvoje mysl první zjišťuje, kdo je, jo. Kdo je, ke komu patří, jo, jestli má děti, či je to syn, dcera, a podle toho si vytvoříš o něm úplně jako přesný obraz, podle kterého by jako měl vystupovat a jak by se měl chovat. Jo. Všechno víš. A najednou, když ti to tam, když on se začne chovat jinak a nezapadá to, tak ho celý to okolí se ho snaží jakoby, jo, řeknu, co se to děje, to je nějaký divný. Jo, ale vidíš, jak je to vlastně nastavený, že opravdu ta mysl chce se hned dozvědět, kdo je kým a na základě toho, co se dozví, tak očekává vlastně, jak ten člověk bude vypadat a jak se bude chovat. Jo, je to úplně za jakýmkoliv označením. Jo, i za označení nějakého terapeuta, tak najednou se od tebe očekává, že opravdu budeš jako něco s těma lidma dělat, jo. Ale to už je vlastně všechno součástí toho, jo, pro mě jako to není, pro mě je to život, že to jako běží, všechno je to život, to jako by nerozlišuju. Jo, to je úplně nejjednodušší, jako, jo, ne, jestli jsem v práci, prostě žiju, jo. Nebo jestli teď jsem v práci, nebo jako teď jdu, já nevím, něco dělat. Prostě takhle se to děje se to samo a je to v rámci vlastně toho plynutí té přirozenosti. A jo, když to odstoupím, tak je to pro mě jako by život, který tady jako proplouvám, nebo uh-huh. který jako vlastně se odehrává. Uh-huh. A je to takový příjemný to odložit. Hej, len ja ešte som v tej fáze, že keď som to akoby odložila, tak vlastne vidím, akože už vidím, kedy naskočím do nejakého konceptu, hej, ale že ešte sem tam naskočím. Ale tým, že si to vlastne včas všimnem, tak nazvíme to, že už ho nerozvíjam, ten koncept. Hej, mm-hmm. Čiže to unava, choroba, práca, proste dačo. Že už vlastne ako nejdem v tých scenároch, ale však ešte sa ako objavujú. Nevadí to, i když na to naskočíš, tak v okamžik, pokud, jako se, pokud na to naskočila, je i tohle v pořádku. Jo? V ten moment vlastně bylo potřeba, aby jsi jako vlastně ještě dostala ten jakoby prožitek. Takže není úplně to o tom, jako se vyhýbat něčemu jako s tou pozorností. Ale jenom vnímat, že i když na to naskočím, tak se vlastně nic nestalo. Jenom mám tu zkušenost, to jasný, že si do toho můžu vstoupit a vůbec nic se neděje. Jo? Není to žádná jakoby chyba. Ano, a zároveň s tím přichází taky už úplný klud v tom, že niekde som to ešte mala predtým akoby tú lúto, že na planete ešte ako keby je nejaké utrpenie alebo tak, alebo to som vlastne pochopila, že na túto planetu si vlastne každý prišiel po úplne inú skúsenosť a vlastne tým, že si aj tak každý tvorí tú realitu sám podľa toho, ako to potrebuje a čo ešte chce uchopiť a prežiť si, tak tým pádom by bolo vlastne úplne pošetilé alebo sebecké, alebo ja neviem, ako to povedať, riešiť, že kto čo odžíva, keď vlastne z toho nadhľadu vidíš, že vlastne každému sa deje absolútne na mieru vlastne to preňho, no. Zároveň, takže pokud to takhle necháš být, tak vlastne tím tomu dáš to nejvíc, protože se toho neúčastníš a nedáváš tomu pozornosť, jakoby tím pádem to vlastne se
neživí. Jo? Jo, jakmile začneš i tady v tomto něco konat a chtít zachraňovat, tak zpochybňuješ to, že to bytí to dělá správně a že to chceš nějakým, a zase tomu odevzdáváš tu svoji energii. Ono se to potom dál může rozvíjet. Takže je fajn jako i tady v tom vědět, že tím, že jsi u sebe a jsi v té čistotě, tak to vlastně vyzařuješ do svého okolí. A takhle to potom je. A ještě mi to aj príde, že vlastně predtým, jak som chcela akoby riešiť už tie deti alebo muža, alebo teda nejaké tie problémy, alebo som si myslela, že musím, tak teraz je to také, že by som nazvala, že ma to viacej obohacuje, že ako keby som schopná konečne už naozaj vlastne tých ľudí okolo seba vnímať a ako keby mi zrazu ukazujú tie svoje, tú svoju krajšiu tvár alebo proste tú svoju výnimočnosť alebo to naozaj ten naplnený potenciál, hej, že ja za posledné dni som tak ako obdivujem tých svoje deti alebo vlastne muža, mužov som si muža aj mužov, iných mužov a iné ženy, že ako keby ich vidím teraz všetkých tak inak okolo. Je to tak, protože to je přirozeností, vidíš všechny ty bytosti, jak jsou krásný, a zároveň tam vidíš odděleně to, s čím se jenom potýkají. A vidíš, že to je jejich jakoby teďka zkušenost, že to je jejich zkouška, že to takhle je v pořádku. Je pod tím je vždycky úplně úžasná bytost. Ano. Pádem, a tím pádem ti to neruší a jsi vlastně v tom hezkým stavu a můžeš to pozorovat. Ano. A teraz, když mám vlastně tu zkušenost s tím svým vědomím, že jako se vlastně o mě stará, alebo že, hej, že ako to tam je, tak v podstate nazvime to, že mám plnú aj dôveru, že vlastne to vedomie tých všetkých bytostí tiež vie, čo robí, hej, že tak cudzí ľudia sú mi akože viacej voľní, ale napríklad pri tých deťoch alebo pri tom Goranovi, ktorý teda je z istého pohľadu akože nesebestačný, alebo však nás potrebuje ako rodičov aj vzhľadom na tieho. Ale aj tak je tam vlastne zrazu už taká naozaj ani nie, že dôvera, ale absolútne jasné to je, že on má tú svoju cestu a už tam vlastne nemám tie materské strachy, alebo ako to nazvať. Jednou vidíš, že vlastne tak, jak je postaráno o tebe, tak je o všechny. Jo? Že tam není vlastne to na tobě. Jo, tím, že ses označila, jakoby, že jsi matka a že máš odpovědnost za děti a tak dál. Jo, to je vlastně zase jenom program. Jo, protože to takhle vidí, že to mají všichni ostatní. Jo. No, přesně. Uvolníš, tak najednou to začne plynout a vidíš, že vlastně není to potřeba. A ty vlastně, když z toho vystoupíš, tak máš zase prostor na to setrvávat vlastně v té své přirozenosti. Môžeme prečítať aj také otázky, čo tu boli. Aha, toto je také. Nechápu, proč mi bytí dáva z lásky utrpení a nemoc. A je mi úplne k ničemu, že bytí to ako utrpení nehodnotí. To je pekná, taká autentická správa. Je mi úplne k ničemu, že to bytí ako utrpení nehodnotí a když ja sa na to nedokážu dívať skrze bytí a proste je mi zle. No. Takhle je to v pořádku. Je ti zle, protože jsi vlastně někde, kde být nemáš. Jo? A zároveň i skrze to je dobrý, pokud se teda opravdu někdo rozhodne jako jít tímto směrem, že by se chtěl znovu vnímat, tak se vším všudy. Aby to nebylo jako, že já se teďka rozhodnu, že bych rád šel jako v tom správným, v tom klidu, ale pak to zase začnu hodnotit z té mysli. Jo? A opravdu, abych se v tom uvolnil a věděl, že
zůstanu v tom klidu a budu to nahlížet z toho klidu, protože pak na to bude ten správný pohled. Protože z toho, z té mysli je to, že teď tady třeba řeší někdo to utrpení, ale zároveň on se chce zbavit. To utrpení může souviset už s daleko víc věcma, který jako vlastně dělá si pořád. Takhle si to vlastně ten, ta bytost vytvoří. Jo? Ona si to dělá, až se to dostane právě tady do těch utrpení a bolestí, aby právě se v tom jako dál neudržovala. A místo, aby teda si to nechala narovnat celý ten svůj život, tak ta představa je, že to bytí mi teďka udělá to, že se mi udělá dobře, abych mohl zase vlíst prostě do toho, kde nemám vůbec být, kde nemám co dělat. Jo, teďka prostě trošku mě uzdrav a já šup, zase půjdu prostě tam zpátky. Tak takhle to opravdu nefunguje. Mhm. Ano, to je přesně to, že už ta nemoc je asi už ta pátá vrstva toho, kde už to už jsou ty posledné jako mantinely, na které jsme schopni počuť, že jdeme úplně mimo. Jo, a tady je, jo, tady nechápu, jo, jasně. Co se právě, že se do uklidu ani neuvolňuješ, jo, tam jenom vidíš, že stačí odložit to, co vlastně nemáš řešit a ten klid vystane naprosto sám. To se, není to žádná činnost, nedělá se to ani žádným záměrem. Tím klidem vlastně všichni jsme, takže stačí se jenom uvolnit a odložit to, co jako by jsme nabrali navíc. Jo? Ano, a zároveň a chápem, že keď je někomu právě zlé, či už duševně, alebo fyzicky, že je ťažké si vojsť do toho kľudu, ale naozaj, keď do toho kľudu vojdeme napriek tomu nekomfortu psychickému alebo fyzickému, tak ten kľud akoby to potom v tej realite roztopí. Ono sa to tam potom ako začína... Hlavně je dobrý to uznat, jo? To, že jako prostě mě není dobře, tak vím, že mi není dobře, protože jsem někam vlastně jakoby vlezl. Takže je to v pořádku, jo? Že pravděpodobně nejsem opravdu, ne že začnu ten klid hledat, ale že jsem vlastně odešel z té své přirozenosti a jsem tady v něčem, v čem vlastně se hrabat nemám a teďka v tom ještě navíc budu hledat klid, tak vlastně to, takhle to není, jo. Jo, jde o to vlastně to nechat být. Jo, a opravdu zůstat v té důvěře, že se to srovná úplně všechno. No, ale ty jsi teda spodal, že nemá v tom najít klud, keď je v tom zlé, ale má hľadať vlastně tu důvěru, že se to zrovná, ale... Aký si má vlastne dať ten zámer ten človek, ktorý je práve v tom ponorený a nevie sa spojiť s tým kľudom? Vie, že je to dôsledok už asi 50. veci. Uznám, že vlastne to, že mi není dobře, tak som proste niekde mimo vlastne to, kým som. Takže stačí si jenom zastaviť a jenom tohle odložiť. Jo? Říct dobře, tak mi není dobře, protože si tady takhle nejak ako tak teďka jo, vlastně nechápu, co se pro mě chce, no nic, jo, jo, to je ono, jo, prostě ty očekáváš, že se po tobě něco chce, ale nechce se po tobě nic, jenom aby, když si sedneš a uznáš, že vlastně po tobě se nic nechce, chce se jenom, abys tady jakoby byla tak, jak jsem přišla v tom původním, tak to je všechno. Takže když se takhle jakoby jenom uznáš, tak se to začne srovnávat. Jo? Ale pak je potřeba teda dát tomu prostor, že se rozpadne všechno, co je v tobě nefunkční a nechat to opravdu odejít. A ne to znova zachraňovat prostě v rámci té mysli, jo? Protože tady ten stav, který teďka jakoby tady ta zatel řeší, tak už je vyvrcholením něčeho, co je dávno předtím. No? Vztahu nebo práce nebo já nevím čeho. Jo? Že to není vlastně... nebo strachu, nevím, prostě nějaký strach, který tě tady, kdy člověk jde pak do něčeho, kde být nemá. No, ono je to vlastně jakoby,
že keď žijeme v tých vzorcoch a v tých programoch, tak robíme všetko podľa tých presvedčení, čo by sa malo, podľa tých rolí, čo má robiť mama, čo nemá robiť dobrá mama, a snažíme sa zaplniť ten dobrý pocit tým, že si myslíme, že keď splníme napríklad všetko, čo robí dobrá mama, dobrá zamestnankyňa, dobrá žena, tak tým vlastne budeme žiť tie šťastné vzťahy, bude nás muž mať rád a budeme mať ten úspech. A to je vlastne to nekonečné kolo, neuspokojiteľné, ktoré nás dovede vlastne, veľa dobrých matiek končí v nemocniciach a končia úplne vlastne unavené, vyčerpané na šrot. Takže vlastne práve to, čo František hovorí, je vlastne vystupovať z tých konceptov, z tých presvedčení, ktoré nás vlastne plne odvádzajú samých od seba. A ani to vlastne není potreba. Ani to není potreba. Stačí opravdu sa jenom zastaviť a dovoliť sa vnímať tak, jak si. Ani to vystupování, jo. Áno, vlastne ale že začneme, nebudeme robiť to, čo sa po nás chce, ale to, čo chceme naozaj my. Genialita je v tom, že do toho stavu může si dovolit vstoupit úplně každý a hned. A tím pádem potom se mu změní pohled. Nezmění se ta realita kolem, ale změní se ten pohled jako z toho bytí. Jo? To by se vlastně taky nezměnil jako život, že by se ti to tam nějak vyměňovalo. Ale najednou... to se mi pomenilo. Tak kvalita... No, ale protože se změnil tvůj pohled na to všechno. Jo? Neřešíš věci, které jsi dřív se zabývala. Jo? Áno, ale oni sa vyľaďujú tie veci. Že už to není potreba, pretože tam nemáš tú pozornosť. Nemôže sa ti dít, ako vlastne, pokud nedáš pozornosť, tak sa to nedieje. Jo? Jo. To, co nemá pozornosť, to tam není vlastne, nevidíš to. Jo? Môže sa ti dít jenom to, čemu dáš pozornosť. Ilona sa pýta, zdravím vás, mohu sa prosím zeptat, jak sa uchrániť pred únikem energie, jak sa odpojiť od parazitu? Mm-hmm. Nijak proste. Zústať zase v tom klidu. Jo? Vidieť, že únikem... Není to o tom se před něčím chránit, ale vědět, že jsem někde, jakmile se začnu chránit před únikem energie, tak je to můj záměr, že si chci zahrát tady tu hru, že si budu bránit nějakou energii a automaticky to bytí mi to přenechá a bude mi vlastně dávat iluzi, že mi uniká energie, abych si to mohl zahrát. Jo? A dá mi všechny tady ty parazity, dá mi všechny nějaký, já nevím, přes co může unikat energie. A je to vlastně jenom to, že jsem se o tom dozvěděl a teď to tady hraju. Jo? Stačí se zastavit a navnímat si, jestli tady Ilonka, když jsem přišla, tak jestli jsem přišla s únikem energie, nebo ji to tady někdo naučil. Jo? Jestli jsem přišla řešit parazity, anebo ji to tady někdo naučil, až tady se o tom dozvěděla. A pak je to jednoduchý, pokud se o tom dozvěděla až tady, tak je jasný, že to může kdykoliv odložit tohle. Tu Ľudek aj Monika píšu, že mňa spoľahlivo vždy vytočí môj 11-ročný syn, i když ho milujem. Vždycky som na sebe nazlobenej, ale teď som v klidu. A potom Monika píše, ja to mám veľmi podobne s mojou 18-letou dcerou, ktorou moc milují a nevím si s tým pak rady. To je takhle v pořádku, i když proste zase, když se to stane, že neudržíme vlastne, nebo ani nemáme udržet ten klid, pokud to projde, že se nás opravdu něco dotkne a vybuchneme, to znamená, že třeba opravdu tady Ludka vytočí syn a on udělá něco a potom, až se to sklidní, ta situace, tak řeší zase to, že vlastně takhle reagoval, že normálně by takhle reagovat nechtěl, tak je dobrý vlastně kdykoliv už tím uvědoměním, že bych jako chtěl reagovat jinak, tak to stačí. Jo? V ten moment můžu potom s tím synem tu situaci narovnat. Jo, není vůbec nic špatného, jako pokud to takhle cítím,
tak jít a říct, hele, já jsem prostě reagoval takto, protože mi to nedalo, prostě neudržel jsem se, normálně bych takhle reagovat nechtěl a raději bych se s tebou takhle domluvil a to je všechno. A není potřeba proto dál jako nic dělat. Jo? Pak se najednou děje to, že když se to stane znova, tak přijde situace, kdy se tohle už neodehraje navenek, ale proběhne to třeba jenom tou hlavou a stačí vlastně se chvilinku zastavit a říct aha, ale takhle já vlastně reagovat nechci, takže to nechám proběhnout v té hlavě a pak, až se to uklidní, tak teprve jdu a zareaguji na toho syna tak, jak by hrát opravdu skrze sebe. A pak už se ani tohle neděje. Najednou, jo a zase je dobrý odložit, že je to syn. Že prostě tam není ta rovnocenost, jo. Že by tam mělo být nějaký jiný vztah, než by třeba Luděk měl s kolegou v práci. Jo, opravdu odložit tady ty označení, jo? Protože najednou prostě my, když označíme někoho jako děti, tak se k ním většinou schováme, že jsou jako něco mý. A takhle to vůbec není. Míň alebo víc nám vládnu, alebo někdy jim aj my sloužíme. No, a je dobrý si uvědomit, že třeba, a je dobrý třeba si uvědomit, že i my ty děti vytáčíme, jo? Že třeba teďka Luďka vytáčil jeho syn, ale třeba on toho syna vytáčí jako taky několikrát za den. Jo? No, tak prostě je to takový... Jo, podívat se na to i z té druhé strany, jak se ten syn cítí jakoby v naší přítomnosti nebo takhle. Jo, jestli by to bylo, jestli by to takhle bychom chtěli třeba i my. Jo. Ano, a právě keď v tých vzťahoch nejednáme už z té mysli alebo z tých emocí a vlastně z toho kľudu, tak vlastně aj ta realita prinesie také situácie, cez které sa to akoby samo vyjasní, alebo keď napríklad to dieťa roky chcelo nejaké uznanie a akoby nevedelo ho dostať a zrazu sa niečo ukáže a proste on si to tam proste doplní, že ja to teraz akoby len pozorujem, že čo zrazu, aké situácie sa dejú a spätne vidím, ja aj tak toto ty si chcel stále, hej, že už to vlastne akoby nerobím ja, ale skrz to, čo sa deje, tak vlastne sa dozvedám, že čo vlastne je či už v nich, alebo vlastne, čo tam bolo aj predtým, že sa to vlastne spätne ukazuje. Hodne vecí... Pak najednou z toho stavu to vlastne vidíš a zistíš, že to je vlastne taková iluze a jakmile to zahlídneš, tak to automaticky odpadne. Jo, už pak takhle nereaguješ. Takhle je to zkušenost. Říkám, prostě tak, jak to vnímáte, tak je dobrý to dělat. Uvědomit si třeba i, jak se ty děti cítí ve vaší přítomnosti. Pokud teda zareagujete nějak, tak zas jako nemá smysl na sebe být nazlobený. Stejně to, jako by ta situace už proběhla, ale je dobrý zase počkat, až se tady toto usadí a pak v rámci toho, jak bych opravdu rád, tak jít třeba za tím synem a říct, hele, prostě reagoval jsem takto, mám to takhle naučený, ale omlouvám se, prostě normálně bych reagoval takhle, jo, prostě uznat, jo, ale zase jako přirozeně, jo, ne zas to úplně nějak, jako aby ty děti si, jako prostě přirozeně. Ano, a vlastně to, co vidím, alebo to, co teraz já zažívám vlastně z toho kľudu, alebo ten rozdíl je, že například předtím, keď jsem se snažila schudnout, tak vlastně byl tam ten tlak, že jednak jsem na sebe musela dost zatlačit, chvíľu to išlo, například pol roka jsem schudla, a potom som vlastne to pustila a hneď som pribrala vlastne naspäť. A takisto ma už vlastne unavoval ten tlak. A teraz som vlastne išla na to z toho kľudu. A teraz som si všimla, že aj si idem zacvičiť, aj niečo ako vymením v tej strave. Ale ten pocit vnútorný, nie je tam vlastne ten tlak. Takže uvidím, ako sa to celé ako bude premieňať, ale ten absolútny rozdiel je, že už vlastne netlačím na seba. Že celkovo na seba v živote netlačím a to je teda príjemné.
A tým pádom asi menej tlačím aj na druhých. Hodne vieci, áno, tu máš ďalší. Hodne vieci mi funguje, jen poslední dobou se mi zdraví sype. Po pol roce sotva chodím a skončila sem dnes opäť u lekáře, ktorý mne tlačí niekam, kam nechci. Ja však sotva už chodím, co s tým? Tady v tom zase, jo, je potřeba opravdu to nechtít vyřešit, spolehnout se. Já tady u toho nedokážu teďka vědět, jak to jako paní má, jako celkově, jo. Tam může být, že to už, že se jí to sype, tak to může být vlastně to, že zatím může být spoustu věcí, kde jakoby jde proti sobě, jo, kde, že se trvává, kde být nemá a drží se vlastně něčeho, čeho vlastně to a v okamžiku, kdy zase začneme to tady nějakým způsobem odpovídat a vylaďovat, já vlastně tady z toho dotazu nevím, jo, jestli tohle už je důsledek něčeho, anebo teď se jí takhle něco jako spontánně děje, jo, ale vím, že když tohle odloží celý a nechá se vést v té důvěře, tak se jí to narovná všechno. Jo. A jde o to jenom opravdu se si to dovolit, naladit se na to a vnímat ten stav, jaký tam je, jo, protože ten stav je potom rozpoznatelný, to není nic novýho. Ten stav jako někdy z minulosti, i ty, když ses tam dostala, tak určitě víš, že ho znáš, byť je nádherný, tak víš, že jsi jakoby doma, že v tom stavu jsi jako dřív byla, jo. Takže tam je vlastně, jsou jenom dvě varianty. Buď prostě se v tom budu tady plácat a hledat, samozřejmě ono mě to něco pustí, něco se může jako zlepšit, ale není to vlastně to, co tady máme, proč tady jsme. Jo? Nejsme tady, aby jsme řešili nějaký chození nebo nějakého lékaře. Jsme tady vlastně, aby jsme tady byli v té radosti, přirozeně. Je to neuvěřitelné, ale je to tak... Život bez utrpenia, život v ľahkosti a niekde sme to všetci cítili, že to tak proste nemá byť a že to chceme žiť inak. Ale určite tie roky, ktoré máme za sebou, nám veľa dali. Možno sme si zjemnili to vnímanie a sme aspoň teraz schopní vlastne si to dovoliť už to mať vlastne ľahko a to, čo hovoríš, že to, čo je na tom to najúžasnejšie, že to nie je tam niekde, keď niečo, ale že je to vlastne akoby dostupné hneď každému, v každom momente. Bu! Ty niekedy tak zastaneš, že... Nemáš k tomu... Zamrzáš a pritom nezamrzáš. Mm-hmm. Pozdravuje nás Emília. Je úžasné pozorovať, ako sa transformujem k lepšiemu, keď to František vysvetlí. Doslova cítim, že sa mám hezky, ma dávaš perfektné otázky. A mne to robí dobre, keď ma pochválite, že dávam dobré otázky, pretože není ľahké moderovať Jirku, Pavla a Františka. Pavla celkom, lebo však Pavel si povie, ale Jirko a František. Ešte keď sa na nich napojím, tak mám úplný výmaz, lebo som v tom bytí, takže pýtať sa je v podstate v rozpore naladenia na týchto mužov. Dobre, takže máme tu ďalšiu otázku, ale ešte k tomu som chcela povedať, že Emilia píše, že sa transformuje už len keď to vlastne pozerá. Ja častokrát vlastne preposielam ľuďom niektoré videá, čo s Františkom, s Pavlom, s Jirkom. A naozaj, keď si človek viackrát to pustí a dovolí si to, tak ono sa to otiskáva do nás a naozaj sa to v tej hlavičke, tá hlava si na to postupne zvyká a potom to vlastne aj púšťa. Takže veľké posuny sú aj len vďaka týmto vysielaniam, ktoré robí aj Pavel. No. František sa dneska tvári, že nič, čo poviem, ho nebaví a chce iba čítať otázky ľudí. Že chcem čítať, jo, ne, tak ne, mne to baví. Nevypadáš.
Moje 9-letá dcera manipuluje svého 6-letého bratra a mne sa to nelíbí. Väčšinou do toho zasahují a narovnávam im to, ale není mi v tom dobře. Když poslouchám Františka, napadlo mne, že ona to hraje pro nej. Alebo pro tebe. To tak. Zase tam je dobrý jakoby dát těm i sobě, i těm dětem, brát je vlastně jakoby bytostí, že jsou to všechny stejné bytosti a dát jim tu důvěru, že oni to zvládnou jako sami. Jo? A že pokud by potřebovali nějak podpořit, tak si o to řeknou. Jo? A takhle v té přirozenosti. Jo, takže jo, pokud by tam bylo něco, tak prostě se o tom přirozeně dozvíš, jo, že máš něco jako udělat. To jako to přijde samo, jo. Ten rozdíl je v tom nechtít ty věci dělat a upravovat, ale opravdu zůstávat v tom klidu a pozorovat, jak se to, co se děje, jo, to, co opravdu vyvstává. Jo. Tomu by som sa aj ja rada vyjadrila, lebo naši, moji starší dvaja sa do nekonečna bijú, súťažia, superia. A čím viac som sa to vlastne snažila riešiť, vysvetľovať spravodlivosť, tak to samozrejme nikdy nedopadne dobre, keď sa do toho pletie tretí, keďže je to vlastne medzi nimi. Čo ale som vlastne dokázala, odkedy vlastne chodím do toho kľudu, tak som vlastne navnímala, že keď som s jedným, je čistá energia, úžasne nám je príjemne, s druhým je nám príjemne a ako náhle vlastne sú spolu, takže ja vlastne už cítim ten tlak, tak vlastne som im to z toho svojho kľudu povedala. Povedala som, že sa necítim dobre, keď sú oni dvaja vlastne v tom konflikte a že buď sa budeme stretávať s každým zvlášť v kuchyni a keď tam chcú byť so mnou, takže ich vlastne prosím, aby vnímali aj mňa. A stačilo, že som to takto vlastne pomenovala a to kúzlo ako keby sa rozplynulo, pretože oni si neboli toho vedomi, že aj ja tam mám nejaký pocit k tomu. Jo, niekdy stačí jenom proste, ale zase spontánne ti to přijde, že stačí vlastne jenom ne je jakoby narovnávať, ale spontánně jako říct, že hele, se teďka cítím takhle a takhle. Jo. Ano. Lebo já jsem jim to předtím stokrát hovorila, ale z pozície obete, hej, že oni jsou ty debili, kteří to robí mně. Lenže teraz jsem to podala právě z toho kludu a oni to zrazu počuli. Mhm. Zároveň zase jako to, že se ti to ještě děje, tak je to i v rámci toho, že jinak by to vlastně v tom tvým prostoru ani nebylo. Jo, ty když tam vstoupíš opravdu v té své síle, tak to bytí ti tam nebude už dávat žádný, jo, pokud se ti to dotkne, tak se to dotýká zase koho, jo. Víš, jakoby, že tě to, koho to ruší, jo, opravdu tebe. Že pravděpodobně ne to bytí tvoje, nebo ty jako bytí ne, ale zase tu tvoji osobu, té to tam zahrálo na nějaký vlastně ty, jo, na nějaký struny. To myslíš mě? Myslím, jo, mňa? Myslím tebe. Áno, áno, samozrejme, ale už som sa nenechala vytočiť. Už vlastne z toho klidu som im to klidne řekla. Ale sa to jakoby mení. Vidíš, že najednou, že jenom to, že si zdovolila, že nebudeš reagovať tak ako vždycky, takže se ti ta situácia celá začíná proměňovat. Jo? A to je to geniální. Jo? Najednou ta reakce je jiná, pak je pozvolnější, pak si to třeba přehrají v hlavě. Pak zjistí, že stačí tam opravdu vstoupit ne jako osoba, ale vstoupit tam jako to, co si jde opravdy a ono se ten prostor se vlastně upraví přímo pro tebe. Není potřeba tam cokoliv měnit, opravovat, dosahovat, nic. Ano, ano a právě to ego chce riešiť, ego chce mať pravdu, čiže niekedy ja úplne vidím, že či idem vlastne do toho bytia a sa to vyladí, alebo použijem to ego a poviem, hej, že úplne vidím, že ego chce riešiť a to bytie vlastne, že ako keby to ego ťa nechce pustiť do toho bytia, ešte si tu akože rypni, namiesto toho, aby si do toho vošla a sa to ako, chápeš ma, čo ti chcem povedať? Či ty také nemáš? Ale to sa musí... František, no.
No, tak. Fakt taký nemáš? Ne. No. Víš, tak my niektorí také máme ešte. Ale Pavel Surma sa smeje. Ale to takhle, hlavné, ale to takhle, ale to takhle v pořádku, jo. Ale ty si to uvědomíš, jo. Jako v okamžiku, kdy to ještě takhle máš, tak právě se ti to ukáže, protože aby si to uvědomila. Jo, a najednou to vidíš a jenom se nad tím pousměješ a tím pádem vlastně máš od toho klid. No prostě ten návyk se pohádat někdy tak dobře šťal na to, len tak ho pustit a být v klidě. To je těž volba. A někdy se můžeš, a je to potom, když seš v tom klidu, tak pak můžeš pozorovat, že někdy potřebuje ta situace, že se můžeš pohádat, ale seš v klidu. Tak, presne. No, najednou zistíš, že se toho neúčastníš, jakoby. Presne, toto znám. To je áno. Mária. Ahojte, prosím vás, ako rozoznám, či to, čo prežívam, je intuícia, alebo len strach z minulých skúseností. Napríklad, keď chcem prvýkrát osloviť konkrétneho muža, no telo reaguje chvením a malátnosťou. Krásna otázka. No, co řekne František, som tak zvedala. Je co? Jak rozpozná? Že či, keď sa chce osloviť muža, ktorý sa jej páči a ona nevie, či je to intuícia, že ho nemá jako, osloviť. Že nevie, jestli ho má osloviť, ano, nebo ne, jo? Jo, tak, že či to je neví, to strach, to nedělám. Ako? Jo? Jako, jestli to nevím, tak to nedělám, počkám, až se to stane. Ta genialita je, že to nepotřebuji rozpoznat a nepotřebuji se ani rozhodnout. Jo? A tím pádem vlastně přijde úleva, že vlastně nemusím se tady tím vůbec zabývat, že pokud to takhle má být, tak se to stane. Pokud to nemá takhle být, tak se to nestane a přijde něco jiného, geniálního pro mě. Jo, a to je celý. Nemusím vlastně se tady v tom vlastně nemusím tady do toho vůbec vstupovat. Jo? S týmto úplne súhlasím, že ešte keď tam máme vlastne to napätie, tak väčšinou to aj potom nedopadne dobre. A to nemusí byť len rande, ale vlastne čokoľvek, keď to robím ešte z toho prvotného, ako keď sa vlastne skúdním a vlastne uvoľním sa do toho a dovolím, aby sa to presne, aby to prišlo akoby oproti, alebo si počkám na ten moment, keď to budem vlastne jasne cítiť, tak je to úplne iné. Ja som veľmi akčná žena a som vlastne naučená všetko riešiť hneď horúce. A teraz sa to vlastne učím. Bolo to pre mňa predtým nepredstaviteľné počkať, ukludniť hladinu. A zrazu zistím, že sa nenamakám a zbytočne nerobím vlastne veci, ktoré fakt už idem len vlastne z toho, keď to cítim. Takže hneď ma tu niekto pochválil zase, že milá empatická, kladiem dobré otázky. Áno, ďakujem. A tu sa nás niekto pýta. Požádkou mám otázku jezení mesa. Je v požádku zabíjet pro zábavu pochutnání si? Já tady tohle zase, tohle je všechno jako z té mysli. Je přirozený vlastně tak, jak to tady je a je to v pořádku. Jo, jako když nebudu jíst maso, tak budu jíst co? Tak budu jíst jako květiny nebo nějaký rostliny, ale to jsou taky bytosti. Jo, tak je prostě musím jako utrhnout a tím je zabiju. Jo, tak moc jako nerozumím, možná bych to potřeboval upřesnit, protože ty rostliny to mají úplně stejně. To jsou taky bytosti. I kdyby jedl kamení, tak kameny jsou taky bytosti. Jo, tak to pak jako, pak jenom, nevím, jak by se to dalo, jakoby, nevím, jak bych to vyřešil jinak, jo. Ale takhle no, to v pořádku, jo. Tohle je vlastně otázka ničeho. Tohle je otázka ničeho, co zase tady naučený, jo. Je to prostě pokřívený tohle. No ale František, kvet a kameň nemá také prežívanie ako, určite je živý, ale nemá také prežívanie ako zviera. Myslíš z toho býti, nebo ťa to niekto naučil?
Já to vidím na ňom. A jak to dokážeš ohodnotiť, ako, že to je tak a tak? Že to, čo vidím, není naučené? Ty ti to nedokáže zhodnotiť. Takže to pak musí hodnotiť mysl. Fuh, to je riadne ťažká otázka. Ja mne viac myslí tá mysl ráno, takže samozrejme, že musím pustiť tento koncept teraz, ale niekedy, keď budeme mať do obedu túto reláciu, tak si to ešte otvoríme túto tému. Jo, tady počkej, tady on pán tady ešte píše dál, to je super. Různé úrovne bytostí a co zabít a jíst človeka. Jo? To je proste stejne. Jo? Jo, to je ono. To je tiež koncept. Môžeme ho zjesť. No. Jako když já z toho těla odejdu, tak mi dáváš zabrat, tak to naučíš. Tak kde je moje bytí teď? Keď František povedal, že ľudské meso a zvieracie to jedno. Chápem. No dobre. Tak ale z božstva by neprišlo, aby sme zjedli človeka. Dobře, tak když se naladíš a když odejdeš z toho těla, budeš to tělo na něco potřebovat ještě? Nebudem. A vadilo by mi, keby ho zjedli. A můžeš ho tady, můžeš ho tady nechat v užitku? Můžete si ho zjesť. Ježišmarja, chápu. No dobré, Pavel sa smeje ešte viacej. Dobre, má rád moje otázky, to je hlavné. No dobre, priatelia, tak ešte máte nejakú otázku? Kľudne napíšte nejakú takú už menej kanibalistickú. V posledných dňoch mi doslova vyrastol program strachu z budúcnosti z malého dôchodku. Vo vnútri mám pocit, že sa vždycky bude mať dobré, ale potom mi do toho vstúpi rozum aj zle. Prosím o pár slov. Jenom vlastne upozorním, že kačí to ako alebi vidí, jo? Že to je jenom rozum. Prosím? Že to tady popisuje, že se bude mít dobře, ale do toho vstoupí rozum a je zlé. Takže ona to vidí, že to je jenom ten rozum. Že v tuhle chvilku se nic neděje. Jo? Že to je jenom nějaká myšlenka, jak to bude vypadat někde v důchodu. Ale to zatím vůbec nenastalo. A vnitru je opravdu pocit, že se má dobře. A to, že... Počkej tady. Jo? Že potom je to vlastně z té... Jo, že do toho vstoupí rozum. Jo, já to tady nevidím celý, tady to vidím celý. Že do toho potom, že vnitru se má dobře, ale vstoupí do toho ten rozum. Ale kačí to vidí, že to vstoupil ten rozum, že se to doopravdy neděje. Takže není potřeba vlastně se tím dál zabývat. Tuhle chvilku, vlastně když se naladím na to, co se děje teď, tak jenom vlastně hlava přemýšlí. Ale to nadělá pořád, jo. Jo, tak až to zase odejde tahle myšlenka, tak přijde další, ale to není potřeba vlastně se tím zabývat, protože nic takto nenastalo. Já se zabývám pouze věcma, které se jako začnou dít a stanou se a jako to, co se opravdu mi začne dít v realitě, jako teď, že už to jako probíhá a zabývám se ním jenom tak, že vlastně zůstanu v klidu a těším se, jakým způsobem se to odvine z toho bytí, jakým způsobem to projde. Ja by som ešte chcela povedať, že naozaj všetko, čo poznáme, tie naše koncepty sebarozvojové a práce s čímkoľvek, tak vlastne v tom bytí je to všetko úplne inak,
a že to tam vlastne nie je. Takže všetko, na čo bola naša mysel zvyknutá, preto sa vlastne to ani nedá až tak vysvetliť, pretože sa to vlastne akoby deje. Keď už vlastne tam sme, takže z môjho pohľadu ten najväčší zmysel má vlastne to, čo hovorí František, si vlastne nacítiť to svoje bytie alebo vlastne ísť skôr potom. Kde je to naše bytie, ako je, keď som v tom a... Tady je to práve tady v tom dotazu. Tady v tom dotazu je to presne popsaný. Jo? Že opravdu vyrostl nejaký program z budoucností, ale vnitru je pořád ten pocit, že se budu mít dobře. Tak vlastně to je v pohodě. Takže ten program vlastně vyrostl, tak zase potom, pokud zůstanu v tom nitru, tam vím, že je to dobře, to jsem to nitro, to nitro jsem jakoby já, jo, to nitro vlastně jsme my, ten klid, to nic, to ticho, ta dokonalost a tam to není. Tak, a to je všechno, to stačí takto. Jo? A to je to neuveriteľné. To je to neuveriteľné, že to stačí, ale ja vám hovorím tiež, že to stačí. Proste pre tú myseľ je to nepochopiteľné a proste tá myseľ to vždy bude riešiť, že nemôže to byť takto ľahko, ale proste je to tak a môžeme si to všetci potom potvrdzovať, ktorí už to vlastne nájdeme, že je to proste tak. No, super otázka. Ale na to mám aj ja riešenie, ale počkáme, čo povie František. Nechce sa mi uklízet. Co s tým? Uklízet. Tak KM, rýchlo odpíš. František podal neuklízet. Jo. No. Takže poznám ten problém, že už sa mi nechce lebo človeku sa aj chce. Ale potom už sa mu nechce, keď je to vlastne do nekonečná. Ale aj tu je neuveriteľné, že fakt, keď človek vlastne vystúpi z tých vzorcov, ktoré pozná, lebo však každý má svoje, je to do nekonečná, alebo je to veľa, alebo som na to sama, alebo sa to proste nedá pri štyroch deťoch a jeden autista z toho, hej. Ale vlastne práve keď aj z toho vystúpim a vôjdem si do toho kľudu, tak vlastne sa nachádza riešenie a u nás sa našlo také riešenie, že raz za týždeň k nám chodí na 4 hodiny pani, ktorá upracuje a zrazu, keď prídem domov, je upratané, tak všetci upratujeme rýchlo, len aby sme si to nepokazili, takže zrazu aj tým deťom sa to páči, zrazu v tých šuflíkoch sú tie veci do komuníkov, tak sa nám to tam už nechce nahádzať, tak sa tam doložíme a zrazu proste sa to vyladilo. A ja som to nahrávala do skupiny mojim priateľom a presne vtedy mi hneď nahral taký kamaráti manželský pár, že presne to riešia a že tiež na to prišli a že sa im obrovsky vlastne uľavilo. Takže toto je síce moje riešenie, ktoré mi z božstva prišlo, ale že naozaj na čokoľvek, aj keď to vyzerá nereálne, tak keď vlastne na to pozeráme z toho kľudu a vlastne dáme to do tej dôvere, vidíme z tých konceptov, ako sa to nedá, tak sa to proste zrazu dá. No. A ešte pred pár týždňami a už tady na nervy. Aha. Tady už prišiel zbytek té odpovedi, jestli to tam dáš objedno. To presne som čekal, že to takhle do to. Tak, a to je ono. Jo? To znamená, nechce sa mi uklízet, co s tým? A ja som odpovedel neuklízet. Ale to, že nebudeš uklízet, neznamená, že budeš v neuklízeným prostředí. Jo? To nemusíš takhle přijmout. To ti to tam nabídla mysl. Ono to ještě nenastalo, ale ty už jako jdeš a ze strachu uklízíš, protože když uklízet nebudeš, tak bude neuklízený prostředí. Ale pokud to odložíš, že tohle prostě právě protože když nepůjdeš uklízet, tak začnou chodit přesně tyhle jakoby důvody, proč musíš jít uklízet. A ty je dobrý si prohlídnout, nechat je být, zůstat v klidu, a počkať si, až opravdu to neuklezené prostředí nastane, jestli vůbec nastane. Jo, ale je potřeba být v klidu. Uvidíte. Ne, jakože já vím, že když neuklidím, tak tady bude bordel. Ano, když to víš, tak to jasně, že to tak bude, protože ty už to očekáváš. Ale opravdu se zastaví, říct, já nepůjdu uklízet, protože teďka to necítím, nemám to udělat a zůstanu v tom klidu a budu pozorovat,
co se bude dít, ale v celé té paletě, ne to, co mi nabídne mysl, to hned odložím, jo, nechám to prostě. Ty voláš vlastně to, co já volám ego, ty to voláš mysl. A ta mysl, ona vlastně vždy vie nejlepší, jako to má být, a potom to musíme odžiť. Takže naozaj, jako nenechať tu mysl, aby nám hovorila, jako to má být, ale naozaj si ano, nechať. Ano, tady už to vlastně taky, už to tady píše, to neuklízené nastalo před lety. Jo, nastalo, protože jsi to přesně věděla, že když neuklidíš, nebudeš to dělat, tak to nastane. Takže to nastalo. Jo? Tady v tím vidíš tu dokonalost, jak vlastně se nám to hezky jako umí plnit. Jo? Cokoliv si přeješ, tak se ti splní. Jo? Ty jsi řekla, nebudu uklízet, ale bude tady prostě neuklízený prostředí, tím jsi ho vytvořila a to se ti i splnilo. Jo? A takhle to přesně funguje, jo? Protože jsme bytosti, kterým se opravdu plní, co je potřeba. Jo? Takže je dobrý vlastně to zastavit, ale zastavit to s tím, že se to bude, ne že se nestane nic, anebo se stane to, co nabídne ta mysl, ale že se to odvine skrze to bytí, že se to upraví. Jo? Nemusí, třeba se to nebude tolik špinit, jo? Nevím, to, co uklízíš, může být cokoliv, jo? Jako z toho bytí fakt může nastat cokoliv. Potvrdzujem. Cítim se v práci finančně nedoceněná. Co s tím? Super. Uznat to, to ty víš, že to takhle je, a dovolit si, ať se to srovná, co je potřeba. Zase počkat si, jo? Jo, uznat to, že to takhle je, ale nedělat s tím jakoby z pozice toho, že bys měla něco jakoby narovnávat, ne. Jo? To bytí, ono se to ví, co to, a když dáš ten prostor, pravděpodobně ti to něco ukazuje, že to nějakým způsobem řešíš. Takže když dáš ten prostor tomu bytí, aby tě tím zase provedlo, tak se to odvine přesně. Jo? Jo, ale bez těch představ, jo? Že se, určitě se naplní ty představy, jako že se třeba, že ti přidají, třeba, nevím, jo, prostě. To může přijít jakkoliv. Je dobrý si tam jako neomezit se těma představama. Byť by byli třeba sebe hezčí. Tak si počkat, jo. Vědět, že jsem to jako, že to takhle je, to se ale ví, ale nechtít vlastně s tím něco dělat. Jako jste. Počkat, až se to stane. Z toho božstva. My si to aj už tě divako zaujíma, že keď je napríklad nejaká nežiaduca situácia, tak to aj máme vlastne poveriť to božstvo, nech nám ukáže, ako to môže byť najkrajšie, alebo ako si to vlastne zadať. Hej, že napríklad získajú. Opravdu jediný dobrý je sa zastaviť, uznať teda, že sa mi to takhle deje. Jo, to, že se mi to děje, tak pravděpodobně následek toho, že jsem konal právě na základě toho, že mi to poradila ta mysl. Takhle to většinou je. Jo? Ta mysl nám poradí, udělej to a to, a ono se to spraví. Jo? Nebo udělej to a to, to se ti podaří. Pak se to samozřejmě nepodaří, nic se nezlepší. A ta mysl řekne, ale já ti to neradila, ale pomůžu ti to teď opravit. Jo? Tak pojď zase dělat tohle a budeme to nějak opravovat. Ale to zase není to, není ono. To nikdy se nemůže podařit. Jo, jde o to vlastně, protože tady tohle vlastně nemáme se vůbec tady tím zabývat, jo. Jo. Peťka Pomajbo, naša kamoška, pamätáš si ju? Čo boli s nami u nás v Altánku večer po prednáške. Ahojte, moji milí. Máme všichni stejnou možnost začít žít vědomě v byti, nebo už je dáno, komu se to v životě podaří a komu ne? Všichni to mají stejně. A z mojho pohledu se to podarí tým, kteří o to stojí a kteří to chcou. Začít v tom žít, ale prostě jako uvědomit si, že tím jako by jsme. Sme tým všetci, len kto už k tomu príde, tak to je vlastne akoby voľba, nie? Že vlastne to niekde začnú chcieť výsť z toho utrpenia.
Čo myslíš, František? Je to vlastně se proto rozhodnout. Jo? A jde o to, jako nemusíš jako vždycky čekat, až padneš úplně do vyčerpání. A pak, když už nevíš, které do které, tak jako řekneš, teď už prostě ať něco, jo, ať se to jako, jo, protože vidíš, že klíčový bylo to, že jsi udělala to rozhodnutí. Áno, ale vy, čo už ste na tomto Zoome a ty, čo sa to pýtaš, tak vy to, my to určite nájdeme, pretože to už je vlastne len na krok. To už vlastne skoro tam si. Už je to len vlastne posledné milimetre. Nepýtím si, ani nedelej krok. Krok je daleko. Rovnou to seš. Jo? Kam by schodila? To není na kroky daleko. Kam, kterým směrem? Dovnitř. Zmysle za srdce a tam. Jo? No to je taká krásná otázka na záver, tak podľa mňa ešte v tom možno... Ne, je fajn, je opravdu jako je dobrý vlastne to vědět, že není to kam jako být, že jakmile chceme někam jít, tak uznáme to, že vlastně to nejsme a máme to někde jakoby hledat. No hej, my tým sme, len si vlastne toho nie sme vedomí, kým si toho nie sme vedomí. Ale tí, co sú tady, tak si väčšinou vedomí sú, pretože sú tady proto, že niečo hľadajú, pretože ví, že je niečo na pozadí, pokud už to nežijú. To sa spýtame o chvíľu, ale to je dobrá otázka k tomu. Kto udelá to rozhodnutí? Mysl nebo bytí? To je dobrá otázka na Františka. Zapeklita. Ta bytosť proste. Udeláš to, to je, proste udeláš to rozhodnutí. Bytí nepotřebuje rozhodnutí dělat. To už tím je. Ale ty se rozhodneš v rámci té bytosti, že se chceš vnímat tak, jak tady opravdu jsi. Takže tvoja duša sa rozhodne. Že dá priestor tej myšlienke, že dá sa... Je to, ne, tohle zase ako dela, toto je otázka, ako to vymyslela mysl. Jo, aby to zase zamotala, kdo má udělat nejaké rozhodnutí, nebo kdo ne. Ne, uh-huh. Tohle bych odložil prostě a rozhodnu se, že to jako takhle je, že tím jsem a to stačí. Není to žádná činnost, jo. Tohle je nabídka mysli, že jako, jo, takže kdo se má rozhodnout, mysl nebo bytí? A teďka nevím, jsem mysl nebo bytí? Když jsem teď udělal to rozhodnutí, bylo to správně, nebylo to zmysly, bude mi to fungovat, ne, tohle odložit, funguje to vždycky. Je to naprostá lehkost. Pokud je tam takováhle nějaká nadstavba, tak je to všechno zmysly. A je dobrý vlastně tohle odložit. Je to naprostá jednoduchost a lehkost. Nic zatím víc není. Oni sa aj partner duše, keď sa človek necíti celistvý, tak nie je v tom byti? Ja neviem, co je partnerská duše. Ako myslíš, Miška, ako súvisí tá prvá otázka s tou druhou? Lebo to sú podľa mňa dve otázky. Lebo keď sa človek necíti celistvý, tak nie je v tom byti? Podľa mňa je vtedy v mysli, keď sa necíti celistvý, pretože v tom byti sa cítime úplne celistvý. Jsi stále. Ale plní se stále, ale pokud se účast, tak se zúčastníš jenom něčeho, jo, co ti, nějaké nabídky, která ti dá, kterou ti dá mysl. Chci se zeptat, když víš, že navnímej se na to bytí a tam se zeptej, kdo se cítí, kdo se necítí celiství. A tady to dokonce si odpovídá, člověk se cítí, necítí celiství. Jo? To bytí to tam nemá. Navnímej se na to bytí, jestli tam se cítí, jako, že není celiství to bytí. Jo? Tam to vlastně není. A partnerské duše k tomu první, tam přijde, že asi se to, je to teda něco v rámci partnerství,
Ale to není taky potřeba se tím vlastně vůbec zabývat. Jo? No, ona to asi myslela tak, že keď chceš, aby ti už přišel ten pravý partner, prostě, s kterým ti bude dobré. Já to chci myslet, jo. Pokud chceš bytí, tak víš, že to je vždycky jako správně. Jo? Tam to není řešený. Když někdo přijde a chce jako být po tvým boku, tak se to takhle stane. Když to nebude mít být, tak se to zase jako změní. Ale není zatím vůbec nic z toho, co tady se žije v rámci partnerství, jo. Nějaký vlastně, jo, nám je vždycky dobře, potkáme někoho, s kým nám je dobře a to nám nestačí, jakoby, že už takhle jako jsme a je nám spolu fajn, tak vlezeme do toho, že teda pojď, budeme spolu partneři, jo, a přijmeme vlastně všechny to, co to, jo, všechno to, co to obnáší, jo, takže najednou se začneme trestat, protože řekneme, aha, ale teďka jsme partneři, že ty už bys neměla dělat tady ty věci, měla bys jako, protože se zajednou se od nás začne očekávat, že se budeme chovat podle nějakých jako pravidel partnerství. Jo? A do toho bych prostě nešel. Jo? Jenom bych zůstal s tím. A tam je všechno. Jo? Tam pak je už daný, jak to má vypadat, jak se k sobě budeme chovat, co kdo v tom vztahu má dělat. Zároveň je tam, když se to začne rozpadat, tak kdo jako komu má co sebrat a ublížit, jak do toho má jako pošlapat. Je tam úplně všechno. Jo, takže je lepší vlastně to nechat s tím, že se to zase není vůbec do toho nestupovat a brát to, že je jako prostě život. To stačí. Toto teraz cítím, že veľa hrkalky si pohrkal. Ale našťastie je to nahraté a môžeme si to viacejkrát púšťať. Ale napriek tomu, že robím roky so vzťahmi, tak môžem s tým jedine súhlasiť, pretože keď tam potom nie sú tie koncepty, tak sa to vlastne vyľaďuje samo. A aj tak sa to potom, to, čo sme túžili zažívať v tom vzťahu, tak zrazu to tam aj tak je. Ale už je to bez vymáhania, vydierania, už sa to proste deje iba. Jako proč bych to dělal, jakože abych si něco jako pojistil, to nejde. Nepoistil, jako ale aby nám bolo spolu dobré, lebo tým, že nám spolu není dobré. Ale to ti může být už jenom tak, jako to nemusíš být ve vztahu. Ba naopak právě v rámci toho, že vstoupíš do toho vztahu, tak pak řešíš úplně jiné věci, než jenom to, že ti s někým dobře. Jo? No, ale ty máš někoho, s kým ti je dobře. Já mám spoustu lidí, který potkávám a je mi s nima dobře. Jako většina lidí, s kterýma se potkávám, tak je mi s nima František, dobře. František, ale nie s každým robíš to, čo s tým jedným. Ale tím se taky nemusíš přece zabývat. To přece nic nemění ne? Na tom, jestli jsi ve vztahu nebo nejsi ve vztahu. To je právě to, co jsem říkal. Ti lidi si myslí, že když budou ve vztahu, že to nějak vypadá, ale stejně, když bude něco někdo chtít jinak, tak to udělá, ať je ve vztahu, nebo není ve vztahu. Jo? Ano, ano, jasné. Keď je autentický, jo, to prostě nemá žádný jako to, jo, je to zase zmanipulování do něčeho, co vlastně pak nás drží v něčem, kde být vlastně nemáme. A je to jenom taková jakoby zase háček v něčem, aby se z toho hůř vystupovalo, jo? Aby se zatím prostě byla nějaká složitost, jo? Úplně jako nesmyslná v podstatě. Jo? Teď jako každý z nás se velice rychle proměňuje, jo? A je jasný, že prostě, že koncept toho, že se tady dvě bytosti potkají, třeba, nevím, ve 20 letech a že stárnou tady spolu do důchodu je velice nepravděpodobný. No, tak tomu hneď poviem dve veci, že áno, určite úplná sloboda, jediná možnosť, ako vzťah môže normálne byť v tej plnosti, je absolútna sloboda, hej? Čiže nemôžeš nič vymáhať, proste keď chcete, ste tak. A tak, bodka. Zároveň, ano, tak jak říkáš, tu lásku si dáváš, jako by každý si dá sám, ne ano, od toho partnera, pak je to přetahovaná. Ano, to je tam úplná, ano, úplná sloboda a vďaka tej slobode je to tým pádom jasné, že každý robí len to, čo chce a sa to spolu ladí. No.
A na druhej strane, keď to tak povieš, že sa tu viaza s niekým a tak, tak ti povieme, že ty, muž, hej, čo už máš veľké dieťa, povedz to matke, čo porodí 3 deti a muž si pôjde preč a ona si tam má sama živiť tie 3 deti. Chápu, ale zároveň pokud už to jakoby nastalo a je to takhle jakoby po staru, že už jako jsem takhle do něčeho jakoby matka, já teď budu dělat tu matku, takže jsem jako matka do něčeho takového vstoupil a rozpadlo se to, tak zůstanu v tom klidu, že se to vlastně by jako vyřeší. Jo? To znamená, že jako zase se vlastně nebudu lpět na tom, na té přetahované, ale budu vědět, že tím projdu i tak. Že jasné, se najde někdo... třeba někdo další, kdo to, anebo jasné, tohle. Jasný. Ale zároveň, pokud vstupuju do toho, že bych s někým chtěla mít ráda dítě, tak pro mě bude klíčový ne to, jestli ten člověk se mnou bude do smrti, ale bude pro mě klíčový to, že až se prostě toho nabažíme a rozhodneme se, že každý půjde svou cestou, takže budeme dál fungovat normálně. Jo? To neznamená, že když nejsme pod jednou střechou, takže se musí prostě to nějakým způsobem hroutit. Dokonce já můžu tomu té partnerce přát zase, jako aby ona měla to hezký. Jo? A ona zrovna tak může přát mě, abych já to měl hezký. A zároveň ty děti si můžou rozhodnout sami, kde chcou být. Jestli chcou být tam nebo tam. Vůbec se nemusí řešit jako na sílu, že to bude podle nějakých rozhodnutí. Jo? Vlastně nikdo s nima nesouhlasí, jo? Aby to bylo prostě takhle nalajnovaný. Jo? Většinou ani ty rodiče, ani ty děti jim to nevyhovuje. A jede se podle něčeho, co vlastně zase je těžkou manipulací. Jo. Ale jenom proto, že spolu nedokážeme vlastně jako odstoupit z té jako pyšnosti nebo z něčeho a domluvit se, tak to jedeme podle něčeho, co nevyhovuje vlastně vůbec nikomu. No. Takže je to úplně stejný případ, jak jako v čemkoliv jiným životě, tak je i tady tohle. Jo? Zase koncepty té rodiny, kdo je otec, kdo je matka, jo? Čí jsou ty děti, jo, oni nejsou ničí, ale prostě čí jsou, jo. Super si to vysvetlil zo všetkých strán, úplně s tým súzniem. Akurát posledná otázka, že si to tak povedal, že 20 sa zdáme s takým dokopy a nemôžeme očakávať, hej, že sa vlastne vyvíjame. Áno, áno. Je tam tá sloboda, že sa môžeme odvíjať každý inám. Ale zároveň to kľudne môže byť aj tak, že sa budeme vyvíjať v tej slobode spolu. Jo, môže. Jo. Jo. Môže, to môže byť akoliv. Práve hezky si dovoliť vlastne celou tú paletu. Jo, tam jde o to nevstoupit vlastně do těch představ, ale dovolit si, že to může být jakkoliv. A ty víš, že když jako potom opravdu dáš prostor tomu, aby se to odvíjelo opravdu z toho klidu, z té lásky a z té čistoty, tak vždycky přichází ty řešení naprosto neočekávaný a přichází vlastně na míru vždycky té situaci, že to zapadá, jo, se vším všudy, že tam není prostor pro něco, co tam zbyde a to musíš vydržet, nic takového tam není, prostě vždycky je to dokonalé. Tak. A keď bolí rozvod alebo rozchod, tak je to vždy ego, nie je to vôbec láska, pretože láska naozaj nespútava. Väčšina ľudí to udelá jenom proto, že sa to tak delá, jo. To tak dělají všichni, tak my to musíme taky tak udělat. Hm? No, no hej. Ale aj ta, akože... No, a zároveň ta, pokud to potřebujou, bolest, tak je to pro ně... Keď někto trpí, zase, jako že pokud to potřebujou, tak je to pro ně taky v pořádku. Zase je to posune. Ani na tom není špatného. Ešte Peťka sa pýta, že ona myslela teda na rodičov, či je šanca, že napríklad naši rodičia sa sami uvedomia. A ty by tu s nami na Zoomu asi nebyli. To bych nechal na nich, jo? Je to takhle v pořádku. Jo? Není potřeba je jako nějakým způsobem měnit. Je dobrý jako uznat, že oni to mají tak, jak je potřeba a zároveň je dobrý to jako nechat, jo? Nebo spíš jako se podívat, proč bych to chtěl změnit, aby oni to měli jinak. Jo? Souhlas.
Jakoby já, že ti rodiče... Sme, no samozrejme to chce zmeniť, aby všetci šťastne ste žili spolu. Super, ale to není potreba, vždy... stačí, když jako ty vlastne se uznáš jako a vstupuješ potom do těch vlastně situací tak, jak opravdu si. To znamená s tím klidem a tou láskou a ten prostor se ti opravdu potom mění. A ti ľudia okolo okamžitě pojdu s tebou. Najednou tě to neruší, je vlastně jedno, kam vstupuješ. Jo, i když ta situace není harmonická, tak prostě tam vstupuješ, i když není harmonická, tak stejně si tam v klidu. Jo? Neruší tě to, nevadí ti to. Kde se dá najít na Františka kontakt? Tak na Facebooku je to Láska k lidem a web. Stránky jsou taky www.laskaklidem.cz. Alebo Láska k lidem. Či nie, tak si to myslel. To je náhoda? Je tam schválně dvoust. Takhle mi to přišlo. Krásne to je. Je to naozaj z toho kľudu, z toho stredu. Takže je to o tej myšlienke, že nie som vo vzťahu, aby tam nebolo to, že sa niečo nejak musí. Áno, aby tam nebolo vlastne... Je to vlastne o tom uviedomnení si, že když vstupujú do toho vztahu, takže to, kromě toho, že to pojmenovávam, že vlastne se pasujú do všeho to, co to obnáši. Jo? Že tam hneď tým pádom naskakujú všetky tie naše vzorce rodové a už to ide... Tie predstavy o tom, ako to takhle bude. To a takhle to není jenom ve vztahu, takhle to vlastně ve všech těch jakoby označeních, jo. Jo, protože zase označovat to bytí jako takový ten klid je nepopsatelný a neuchopitelný. Uchopit jde jenom ta osoba. Jo, takhle to tady vznikne. Vstoupí sem bytí, který je naprosto dokonalý a opravdu v čistotě a lásce. A toho se tady toto vůbec netýká. Toho by ani nenapadlo vlastně se jako k tomu přiblížit nebo se toho oba dotknout. A aby to mohlo fungovat, tak v okamžiku, kdy sem to bytí stoupí, tak je jako uchopený tím jménem. Jo? Jo? A když se jako to zavnímáte, tak všechno to, co se vám děje, tak se jako vlastně týká toho pojmenování té osoby. Čiže čokoľvek, čo sa vám vlastne udeje a je to nepríjemné v nejakej téme, tak veľa razy si stačí aj zvedomiť, že je to ako keby len koncept alebo konkrétna nejaká predstava o tom, ako to má prebiehať a že tam sme, že sme sa nechali vtiahnuť do nejakej hry na niečo. A vlastne... Môžete i zeptat jednoduše, komu je to nepříjemné. Komu je nepříjemný to a co je mu nepříjemný. Jo? A takhle jako úplně jednoduše se na to zkusit jako sklidnit a podívat se na to, jako komu to je nepříjemný a co je mu nepříjemný. A většinou ta odpověď jakoby přijde. A tam bola ešte reakcia, takže sa nemusím teda rozhodovať, ale stane sa to. Super vlastně k tomu. Jako nemusíš vlastně vůbec takhle jako to přebírat, co bys měl a neměl, prostě když si to dovolíš úplně jednoduše, tak to proběhne. František, ale to je pro tebe, pre teba jednoduše, keď si to dovolíš, tak se to stane. Ne, pro každýho. Tady na to nemůžu vlastně přistoupit, protože jakmile bych na to, tak to budu stěžovat, ale to tak není. Je to opravdu jednoduché. Ano, ale to je dobrá otázka. Zastav se, lebo... Vlastně zastav se a zeptej se sebe, jestli vlastně vůbec se chceš rozhodovat. A jak by ti bylo, kdyby ses nemusel rozhodovat? Jaký je ten pocit, když se nebudeš muset v tom rozhodovat? Jo? A vnímej, jak ti je, když to nemusíš rozhodnout. A zjistíš, že ti je dobře, tak to nerozhoduj. A ono se to ví, pokud jako ses jako rozhodl, nebo pokud tam máš to... že bys to rád, tak už to je, už se to děje, už to probíhá. Začne se to všechno měnit. A navnímáš to hned a jenom na tobě, zase potom,
každý to může vnímat hned a je vlastně jenom zase na něm, jestli zůstane v tom klidu, anebo se nechá vlastně vtáhnout zase do nějakého řešení. Ale nevadí to. Když se to zase uvědomí, tak se tam jakoby to odloží a dál jsem v tom klidu. Jo? To znamená, klíčový je, že když se opravdu rozhodnu a vstoupím do toho, čím jsem, tak najednou ty všechny ty události nebo to, co se vlastně kolem mě děje, tak vidím z toho, z té přirozenosti. Jo? A pak je tam úplně jiný náhled na to všechno. Musím se vlastně vůbec ničem rozhodovat potom. Jo? Tomu úplne nerozumiem, ako to myslíš, že ale predsa to bytie ma nejako vyrobilo. Aj super, mnou... ale když sa podíváš na tú, vidíš, ale když sa podíváš na tú další, cítim to díky. Takže vidíš, že úplne jednoduše. Už to tam je. To, tak tady už to jakoby jede. Už to zaklapu. A to je ono. To, co cítíš, tak to si jakoby ty. A to je všechno. A to je přirozený stav, jak tady vlastne... máme být. Jo? Není potřeba vědět, jak to funguje, stačí to vnímat, že v tom je dobře a že to vždycky jako přesně dělá to, co má. Není potřeba to nějak kontrolovat, měnit. Tak nám ty nějak zamrzáš, no. Tebe to nebaví. Sí. No, já ještě se pozerám do seba, že či tam ještě dačo je, ale... Ale je ti dobře, ne? Je mi velmi dobré, hej. Uh-huh. Je to opravdu tam, anebo? Nebo je to někde... No, říkala, že tam ešte niečo je. Nie, práve, že som hľadala, že či je niečo, čo by som mohla akože ešte otvoriť. Jo, ako takhle, jo. Ako sa opýtať, hej. Mhm. No už teraz mne je ťažké vlastne o tom hovoriť, ako sa na to pýtať, keď už to vlastne mám. A musím sa vlastne do toho siliť pri tebe, lebo akoby keď... že už to vlastne, keď to je, tak to proste je, a keď to není, tak to není a môžeme sa pýtať rôzne. Ak mi vadí naozaj len gurmánsky vzťah k alkoholu u priateľa, mám piť s ním? Moja pečeť protestuje, neviem odstrániť to vadenie, inak pohoda vo všetkom. Mm-hmm. To je práve to, že to tady je vidět, že pokud to nahlídne ta mysl, tak to ohodnotí a je to hned nepříjemné. To znamená, že jí to jakoby té mysli to vadí, protože tady je zaznamenaný, že to je něco jakoby špatného. To znamená, že se tomu začneš jakoby bránit. Tady se ti to projevuje i na těle, proto pečeň protestuje a chceš to nějakým způsobem odstranit. Odstranit to jako, jo, je vlastně potřeba to uznat, že to takhle je, že to takhle je, ale že se to týká zase jenom té osoby. To znamená opravdu zase jenom to jednoduše odložit a zůstat vlastně, nebo dovolit si vlastně jít do té přirozenosti, kterou si. Že jste potom
je to poznání jiný. Tam potom tě to nenutí vlastně něco jakoby narovnávat. Jo? Ono se to potom sehraje a srovná se to. Jo? A zase nepotřebuješ tam mít tu představu, jak to bude. Jo? Třeba budeš pít s ním, jo? A nebo nebudete spolu, jo? Já nevím. Prostě, a nebo přijde úplně něco jiného, nevím. Nebo on přestane pít a ty pak třeba zase začneš. To je fakt jakkoliv. Třeba se vystřídáte. Jo? Ale je dobrý vlastně opravdu neomezit se na to jedno, protože ta mysl má většinou velice omezený jakoby představy, co se s tím dá dělat. A tím, že se to odloží a přestaneme se stotožňovat s tím řešením, jak jsme naučení, a jdeme zpátky k tomu, co jako běžně tady vlastně pro nás je a řeší, tak vlastně se to jakoby samostane. Přesně tak, jak má. Jo? Ale to já už nevím, to se každému stane přesně tak, jak potřebuje. Hanka, ahojte, s tými partnermi to mám rovnako ako František vo slobode, ale bývalý priateľ to nedal, pretože tam mal predstavy typického vzťahu. No a ja som si vtedy uvedomila jeden bolavý vzorec. Ako je to so závislosťou na cigaretách? To potom postupne odpadne sama? Nechal bych to na tom. Jako vůbec závislosti, co se týče závislostí, tak jenom bych vlastně neřešil, prostě, když ti někdo řekne zase kouření anebo pití alkoholu, tak hned přesně víš, co se bude dít a jak to vypadá. Jo? Co třeba to smáznout a u alkoholu vlastně to nerozlišovat a říct, že prostě to pití je každý jiný. Jo? Prostě piju to, co mi chutná a to neznamená vlastně, že nějaký pití je lepší než druhý. Jo? A jednou zjistíš, že vystoupíš z konceptu nějakého alkoholu, že je nějaký speciální. Jo? Nebo zase závislost na cigaretách. Jo, kouření, pokud ho uchopíš jako z toho pohledu, jak je to tady naučený, že to škodí, tak samozřejmě pak řešíš tady tyhle věci, jo. A pokud to ne to, jako nemusíš vlastně, co, třeba neodpadne a nebude ti to vadit, jo. Třeba budeš kouřit prostě s radostí. Ešte prednedávno by som si to nevedela ani predstaviť, kým som nebola v tom bytí s tým alkoholom, že by to mohlo byť vlastne v tom kľude, ale už teraz si vlastne viem predstaviť horčo, že vlastne z toho kľudu sa to môže proste aj to byť vlastne v tom poriadku. No. Vem si, že nedávno byla doba, kdy bylo jako kouření velice moderní a pomalu byl prašivej ten, kto nekouřil, jo? Jo, opravdu všude, jako i ve všech filmech, byl, jako kdo tam hrál, tak měl prostě někde nějaký redko nebo cigaretu. A bylo to velice jako moderní a jenom se prostě proměnilo to vnímání toho a najednou se to řeší úplně opačným způsobem. Takže to vůbec se vlastně netýká toho bytí, ale zase jenom tady té hladiny, která se řeší tady v tom, v té úrovni vlastně toho, té mysli, jakoby, nebo tady té hry. Áno, čiže keď je to z toho kľudu, tak sa to vlastne ukáže. No, kľude není ani závislosť a není tam ani nic, co by ti jako nejak škodilo. Jo. Ale to, když tam jako vnímáš toho, tak to víš. No, tak ja si myslím, že krásne skoro 2 hodiny s Františkom. Takže kľudne si to môžete pustiť aj viackrát. Alebo potom ísť na Zoom. Alebo aj sa dá niekedy dostať na individuálnu konzultáciu. Dá. Moc ne, nedelá, ako snažím sa to nedelať, jo?
není vlastně... Snažím jako, se to ne, tak jako, musím to vnímat, že to opravdu je potřeba, ale většinou není, jo, takže... Jo. Většinou postačí aj ten Zoom, alebo takéto vysílení. Je stačí prostě Zoom, nebo ty setkání. Ježiš, jasné. Je to v jednoduchosti. Není to o závislostech prostě na nějakých těch. To, že se do toho bytí dostanete, je jednoduchá věc, jo, a vede vás pak přímo jako to. A no, stačí potom tam, jenom něco je sem tam věc, jo, upřesnit, no. No a to je jako jednoduchý. Ideálně se podívat, jenom tak jako setkat a to stačí někde. Áno, takže setkať sa môžete dokonca naraz s nami všetkými, ešte aj s Pavlom, ešte aj s Jirkom a teda aj s Františkom aj so mnou v Bratislave v tejto jedinečnej zostave. Kto vie, či sa to ešte takedy podarí, verím, že áno. A teraz to bude vlastne 29.11. A to prihlasovanie nájdete aj u Pavla na mojom Facebooku, u Františka, u Jirku, tú adresu mailov, kde sa dá prihlásiť. Taká Renátka nám to organizuje. Takže vás pozývame a je to úžasná príležitosť, ako si to vlastne nacítiť naživo. Mne teda tie stretnutia veľmi pomáhali, najmä v začiatku. A akože František hovorí, dá sa do toho vojsť aj hneď. Podľa mňa my, čo už 250... Ale je 4... fajn, ako i na ty stretnutí, nebo takhle, chodiť opravdu jako zazdílet, jo, to, co jako je fajn, jak to mají, že sa to opravdu deje, že to probíhá. A navnímať si to tam a ísť tam opravdu s tým, že nejdu něco měnit nebo dosahovat, ale že sa tam prostě jdu potkat se stejně jako... stejnýma bytostma, který to mají takto. Jo? Že to se mnou rezonuje z nějakého důvodu. Jo, naprosto spontánně. Pokud mě to někam táhne, tak tam půjdu. Ano. A já jsem aj vděčná presně aj za takéto vysílání, protože mě to vlastně inšpiruje a to mňa to proste naplňa sa stretnúť a zase sa vlastne vždy tá kvalita niekde posunie, takže František, som veľmi vďačná, že si prišiel a budem sa tešiť, no, na všetko ďalej. Takhle fajn. Díky všem, kteří sa zúčastnili, i tobě, ma. Tiež nám ďakujú. Sobě, že sa mi to podařilo spustiť. Hned nám hezky jde, všechno paráda. Presne tak. Takže, milí diváci, pozdravujeme vás, takže buď sa vidíme v tej Bratislave, alebo potom zase online. František s Pavlom prídu aj na Slovensko, pravdepodobne v máji, do Bystrice, možno aj do Košíc, takže uvidíme, kde všade. Tak ďakujeme ti, František, ďakujeme diváci, ahojte všetci. Ďakujeme moc, mi sa hezky. Ahoj.